Vítáme vás u speciálního ne -e trojkového souhrnu. Budeme se tady společně s Jirkou na ploši nadcházejících minut bavit o tom, co se nám tak jako nejvíc zamlouvalo a líbilo na akci Summer Game Fest, kterou jsme včera večer nebo v noci pro vás přenášeli. Takže to nebude úplně takový ten kompletní výčet všeho, co tam bylo. To najdete u nás na webu v textovém souhrnu, kde jsou všechny ty videa nalinkované i s nějakýma popiskama k těmi jednotlivým titulům. Ale tady se skutečně zaměříme na to, co nás buď to hodně moc zaujalo, anebo je to prostě tak velký že to nejde ignorovat. Takže se pohodlně usaďte. Je to pravděpodobně první dnešní souhrn. Pravděpodobně dorazí ještě jeden. Jdeme na to. Asi největším překvapením z hlediska těch velkých značek, toho uplynulého večera bylo oznámení hry Aliens Dark Descent, což je, jak už jste určitě pochopili, nová hra Svetřelci. Neříkám nutně, že to je ta úplně nejzajímavější hra, ale nebo nejlepší hra. Ta. Ale je to prostě titul, který se podařilo jeho autorům i vydavateli ututlat a proto byl skutečně překvapením, bez ohledu na to, jaký je to nakonec třeba i žánr. To jsem viděl, že vzbudilo v některých našich divácích zklamání, ale to teď není důležité k tomu všemu se dostaneme. Ale rozhodně o novém vetřelci se v souvislosti s těma nadcházejícíma aktuálníma akcemi nemluvilo. Hru vydává Focus, evropský vydavatel. Není to asi úplně náhodou, protože focus vydával alespoň v Evropě, už Aliens Team Elite, akční hru s vetřelci, jeden z těch posledních titulů. Tudle tu hru ale dělá jiný studio, tým, který se jmenuje Tindalos Interactive. Pokud by vám to jméno bylo povědomí, tak nejde o náhodu, protože s Fokusem spolupracovali už v minulosti. Dělali například na hrách Battlefield Gothic Armada a Battlefield Gothic Armada 2. Jinak i v minulosti ještě jeden nebo dva tituly právě ve spolupráci s Fokusem poslali na trh. Vetřelci v jejich podání je taktická akční hra, samotní autoři nazývají singleplayerovou based akcí, která míří na PS5, PS4, Xbox Series, Xbox One i PC. A naším úkolem bude vést skupinu Mariňáků. Užijeme si souboje v reálném čase a vývojář nás lákají na novej napínavý příběh, který je pochopitelně zasazený tohle známého a populárního vesmíru. Konkrétně se máme vypravit na měsíc, který se mne léte. Vývojáři říkají, že ten jejich počin bude věrný předloze originálu, snaží se zachovat ducha té série, ačkoliv se neodvolávají konkrétně ke druhým dílu, mluví o značce Vetřelci jako takový nebo Vetřelec, tak je zřejmý, zdá se to být zřejmý, že nejblíž budou mít skutečně k tomu druhému dílu, který natočil režisér James Cameron. Dělají na nějakých nových prvcích, kterými chtějí rozšířit tenhle ten vesmír, zatím je příliš nekonkretizovali, ale říkají, že tam prostě chtějí vložit něco ze sebe, něco nového, rozšířit prostě ten svět. No a jinak nás autoři lákají na unikátní hratelnost údajně, i když zatím příliš nerozvádí, o co přesně se chtějí opírat. Máme se těšit na nějaký nové hrozby, takže předpokládám, že se zase zamotní v podobě nějakých potenciálních i nových nepřátel nebo nových druhů xenomorfů. Budeme pochopitelně sestavovat ten tým, budeme ho vybavovat, budeme ho upravovat, budeme Rozhodovat o nejrůznějších zvláštních schopnostech, které uplatní ti naši marňáci v boji, a budeme je upgradovat, levelovat a vybírat, který je ten náš nejoblíbenější a který je ten favorit a který ho pošleme do další mise. S tím, že pochopitelně na druhé straně hrozí, že o nějakou tu postavu přijdeme. Hmm. Jinak nepřátelé se mají přizpůsobovat těm našim strategiím zvoleným a mají neustále reagovat na to, jakým způsobem hráč se bude chovat. Uvidíme. Ovládání má být intuitivní, ani tady zatím výváři nezašli do nějakých podrobností, ale mluví o tom, že se to bude hrát velice příjemně a že umělá inteligence našich mariňáků se bude starat o to, aby oni autonomně byli schopni reagovat na nejrůznější, nečekaný, rychlý hrozby, jak je pro tenhle vesmír typický. Jak už tady padlo, pokud vám někdo zemře, ztratíte ho v boji, tak je prostě definitivně podjem namátkou na, na, způsob třeba série XCOM. Hru pohání Andrile Engine a vít by měla někdy příští rok. Hmm. Pojďme k dalšímu velkému titulu, ale nebude to povídání jenom o jedné záležitosti. Budeme se bavit celkově o tématu Last of Us. Pokud se sledovali ten včerejší stream, tak víte, že tahle věc přišla na úplném konci celého toho přenosu. Pravděpodobně se mělo jednat o to velké překvapení nebo tu velkou věc na závěr, ale dílem nějaký nešťastný náhody a selhání někoho v sobě. Jsme se o remakeu Last of Us prvního dílu dozvěděli už předčasně, nebo ještě předtím, než vůbec celá akce začala, a proto i vlastně to oznámení nebo to odhalení vyznělo dost na prázdno. Já začnu právě tím remakem, ale budeme se pak ještě bavit o dalších dvou důležitých záležitostech, který tam přímo Neil Druckmann na pódiu společně s Jeffem Keelem rozebíral. Last of Us Part 1 remake je hra, která je samozřejmě remakem prvního dílu série Last of Us, postavená nicméně na technologii druhého dílu. Výváři použili geometrický data, použili prostě věci, které se týkají designu, dejme tomu nějakých úrovní a podobně, ale kompletně to prostě přepracovali do podoby toho nového nového engineu nebo té nové technologie, která pohání tu dvojku. Měl Druckmann, protože tam měl sebou i dvojici herč, herců, což je Ashley Johnson, která mluví ve hře Ellie a taky Troje Baker, který mluví Joela a dostaneme se k ním ještě pak v souvislosti s trochu něčím jiným, tak tím, že je tam měl, tak vlastně mluvil třeba i o tom, že vlastně ty tváře, ty obličeje jejich byly po té vizuální stránce upravený, nicméně zůstává neustále v, tý, v tom remakeu použit ten motion capture, který natočili tyhle ty dva herci, který prostě jim dali, rozpohybovali tváře těch, těch, postav. Takže to jsou samozřejmě všechno věci, nebo ten performance capture taky, tak to všechno zůstává, zůstává použitý v té jednice. Čili v tomhle by to mělo být velice, velice přesný. Výváři si pochvalují, pak třeba na blogu PlayStation to dál bylo rozebraný, že můžou díky tomu, co už udělali pro tu dvojku, využít v té jednice třeba ten rozsáhlý, to rozsáhlý množství prvků přístupnosti. Takže to je takový benefit, se kterým přichází tahle záležitost, pokud se. Se prostě ptali, proč takovýhle hry vůbec vznikají, proč vzniká remake jedničky, když je to hra, která se navíc dočkala i svojí vylepšený verze pro PlayStation 4. Původně ta hra vyšla na PlayStation 3, takže už je to vlastně třetí generace. Ale není to jenom přístupno, jsou to i ty věci, které se notoricky pojí s PlayStation 5, jako je 3D audio, jako je haptika v ovladači, samozřejmě adaptivní triggery. Pak vývojáři využili tu možnost dostat to na nový engine nebo novou technologii i tím, že rozšířili možnosti soubojů, takže se víc budou podobat zase té dvojice. Rozšířili možnosti prozkoumávání těch prostředí, které sice známe, ale budou trochu jiný, budou zpracovaný trošku jinak, takže i v tomto ohledu byste si měli přijít na svý. A taky nejrůznější efekty, které zdobily ten druhý díl a v době, kdy ta jednička vznikala nebo ta mástrová verze, tak nemohly být vůbec nějak použitý. Máme dost zdrojových materiálů na to porovnávat, už se objevily porovnávací videa nebo porovnávací obrázky, kde skutečně velmi patrný nárůst těch detailů, a celkově bohatosti té grafiky, o čemž tam taky Neil Druckmann mluvil, takže to jsou všechno prvky, které prostě ten remake skutečně, skutečně zdobí. Vývoj toho remakeu nicméně nevede sám Neil Druckmann, ten má na starosti jiný projekty, o kterých teda zatím ještě nechce mluvit, to je vlastně byla součást taky toho povídání s Jeffem Keely, ale abychom to tady uvedli na pravou míru, tak vývoj tohohle z toho remakeu vede Matthew Galant a creative directorem je Sean Esseig, což jsou oba veteráni z Noty Dog, pracovali ať už na Uncharted nebo na Last of Us a to je jejich projekt, který se teď tedy snaží dovíst do konce. Ten konec je na dohle, to už jste taky určitě viděli a slyšeli, ta hra vychází už 2. září, což je opravdu na dosah, to je si myslím něco, co musí hráče potěšit, míří na PlayStation 5 samozřejmě, ale ve vývoji je i PCčková verze a to je taky důležitý říct. No a vzhledem k tomu, že máme datum, a že vlastně víme, že ta hra prostě dorazí, tak si ji můžete předobjednat a už odsud vychází samozřejmě i standardní a deluxe edice a nějaký popis k nim. Standardní edice bude stát 80 eur a ta deluxe bude stát o 10 eur víc, to znamená 90. Když si tu 90 dolarovou nebo eurovou edici koupíte, tak ale dostanete bonusy, který přímo ovlivní hratelnost vlastně, což je takový zajímavý, ale protože to je single player, tak by to vlastně neměl být žádný velký problém. Když si koupíte digital deluxe edici, tak dostanete zrych zrychlený kraftování, zrychlený léčení, zrychlený přebíjení pistole, zvýšenou kapacity náboju vaší pušky, pak blíže zatím jde určený nějaký speedrun mod a pak samozřejmě nějaký skiny na, na, zbraně, které samozřejmě doplňují tenhle ten, ten celkový balíček. Takže uh, tolik v nějakým základu k remakeu, možná prostorírku, jestli uh, tebe něco zaujalo na té no, ukázce. Ty jsi mluvil o tom, že ty bonusy jsou určený pro single, ale z toho přímo vyplývá, že součástí té vylepšené verze tedy není ten multiplayerový režim Factions. Neměl by být, respektive není nikde zmiňovaný, hmm. ale dobře že, to, dobře, že to říkáš. Ani na blogu PlayStationu, ani sám Neil Druckmann tohle nezmiňoval. Ten důvod, proč to neříkal, možná tkví v tom, že v přípravě je teď nyní již zcela obnaženě a přiznaně nová multiplayerová hra, která se pojí se světem Last of Us. A já vlastně nutně neříkám, nutně pojí s Last of Us dvojkou, protože jak Neil Druckmann odhalil, tak skutečně to, na čem pracují v Noty Dogu, není multiplayerový mod, ale je to skutečně samostatná hra. On, uh, řekl, že ten vývoj byl samozřejmě postupný, Původně to skutečně měl být nějaký přílepek k Last of 2, ale tím, jak ta hra bobtnala, rostla, tak úplně překonala ten koncept, který původně pro ní zamýšleli a jedná se tedy o samostatný titul. Takže o tom se teďka můžeme říct ještě pár nějakých věcí. Viděli jsme první artwork, to je asi důležitý, protože i ten odhaluje například to, že se přesuneme do trochu jiné části Spojených států. Na pozadí je Golden Gate Bridge a je to tudíž San Francisco. Nevíme, jestli to je výlučně San Francisco nebo unikátně, ale budeme se pohybovat. Budeme se pohybovat v těchto místech. Co je taky důležitý říct, tak Neil Drakman o tom mluvil jako o opravdu plnohodnotný, samostatné hře, která nebude mít jenom ten multiplayer, ale nabídne nějaký příběhový pozadí. Logicky nemůžeme očekávat jako další příběh, ale ta hra má být prostě velká. Velká minimálně třeba i tou rozlohou, tou velikostí, tak jako třeba Last of Us Part II, nebo on říkal ty singleplayerové hry, které oni dělají. Takže v tomhle hledu si myslím, že taky určitě si hráči přijdou na svý. Bohužel ale, nevíme furt jako víc, nevíme vlastně, nakolik se to bude podobat těm factions, jestli to bude něco úplně, úplně novýho, nevíme, kdy to vyjde, Uh, nicméně výváři se zavázali z u, u ústy tedy uh, Níla že bychom se měli jako dozvědět konečně víc a že by už o tom víc mohli mluvit. Ale zatím se musíme spokojit s tím artworkem a jenom s těma základníma informacemi, které tedy k tomu tomu padly. Ale naštěstí a konečně je to jako venku ještě víc, než to bylo venku do posud, protože výváři o tom jako mluvili a přiznaně jako říkali, že nějaký multiplayer je. Tak teď už konečně víme, že to opravdu takováhle jako, takovýhle, takovýhle balíček a snad tedy již brzy nějaký další informace. No ale já jsem tady Ashley, uh, Ashley Johnson a Troje Bakera uh, řeč byl, uh, řečila taky o tom seriálu, uh, který se točí pro HBO. Sudou okolností to vychází na tedy dnešek z pohledu toho přenosu, uh, to bylo zítřek, ale dneska uh, se má točit poslední scéna uh, toho seriálu, dnes se má ten seriál dokončit, nebo už se možná dokončil, takže uh, tam už je konec. Anil Drakman, právě jako v takových těch uh, odpovědích, nebo spíš jako náznacích odpovědí uh, na otázky, Jeffa faký Ho, kdy, kdy se něco dozvíme? Říkal, že už velice brzy, že bychom se mohli něco dozvědět. Tak nevím, jestli se blíží trailer nebo odhalení nějaký premiéry a tak dál, ale ten seriál je na dobré cestě k tomu, aby už k nám brzy dorazil. No ale teď konečně tedy k Bakerovi a k Johnson. Uh, oni tam byli proto, mimo jiné, protože došlo k potvrzení. Že oni dva v tom seriálu hrajou. Logicky nehrajou svoje postavy, Elieho a Joela, to víme, že hraje Pedro Pascal a byla Remzi, ale uh, je to taková jako zamotaná situace. Koho hrajou? Uh, na to se samozřejmě Jeff Keyley ptal, ale já vám spíš jak, jako řeknu, jak to přesně bylo. On se zeptal, tak koho hrajou? Jsou to postavy, které známe z her, nebo někdo úplně nový? A Neil Druckmann, protože je to ještě pořád tajemství, odpověděl, ano. Takže v tomhle ohledu samozřejmě těžko usuzovat, na co přesně odpověděl z těch dvou otázek, ale na blogu PlayStationu je napsáno, že tihle dva stvárnili major roles, nějaký hlavní role, nebo žádný důležitý Kamel. role. Takže by to neměly být přesně jenom nějaký pomrkance, nějaký kamea. To bylo něco, s čím se nechtěli spokojit. To ostatně na tom pódiu zaznělo, že prostě nechtěli jenom nějaký kameo, nějaký pomrknutí, mm. ale chtěli prostě do toho zapojit víc. No a oba ti herci uh, si toho samozřejmě váží a velice chválili celý uh, ten proces vzniku seriálu. Neil Druckmann dokonce prozradil, že ta spolupráce s Craigem Mezinem, tedy vlastně autorem toho seriálu uh, ve smyslu toho, jak vzniká, že je tak úzká, že dokonce uh, Neil Druckmann dostal takovou důvěru, že, že, že režíroval Jednu epizodu, takže přímo jedna epizoda bude, uh, bude přímo režirovaná Nickem drakmanem. I pro něj je to určitě nová dobrá zkušenost, takže uvidíme, jak to celý dopadne. A padaly tam slova o naprosto nejautentičtějším zpracování videohry do podoby seriálu. nejvěrnější adaptace Přesně, videohry. Přesně, to tam takhle jako zaznívalo. To je dost ambiciozní, to takhle říkat. Známe fanoušky, my sami určitě budeme hledat nějaký rozdíly a tak dále. Navíc se nejedná o adaptaci toho prvního dílu mm -hmm. per se, tak jak by to jako třeba jste mohli po těchto slovech očekávat. Takže v tomhle ohledu je to teda zajímavé to, co padlo a snad již brzy, třeba jako v případě toho multipléru, se dozvíme víc. Tak tolik klás to vás. Další na řadě je Call of Duty, protože se prezentovalo Modern Warfare 2, tentokrát ukázkou ze singleplayerový kampaně a ano, i tentokrát by to šlo prohlásit, že to prostě je další Call of Duty a od prvních záběrů na tu kampaně, na tu singleplayerovou misi bylo poznat, že se Call of Duty nespronevěří tomu, čím v minulosti bylo. Vývojáři nás vzali na roplou plošinu, kam nás zavede jedna z těch misí v Mexickém zálivu. Tady se má řešit nějaký tajný náklad, který potenciálně může rozpoutat globální konflikt, takže musí na místo vyrazit a zasáhnout Task Force 141. Ta mise by se měla jmenovat Operation Dark Water a musím říct, že vypadá opravdu dobře. Pokud máte takovou Love Duty rádi, pokud nám není tenhle ten styl akce a prostě válečných hercizí, tak byste se v tom mohli najít, protože s přihlednutím k tomu, že se jedná o tu zavedenou hmm. sérii, která má prostě svůj určitý charakteristický rukopis, tak ta upoutávka nebo ukázka s tím se, když nic jiného, tak slibuje i docela slušný technologický pokrok. Sledovali jsme verzi pro PlayStation 5, ten gameplay měl přibližně 7 minut, a když nic jiného, tak si myslím, že většinu diváků, alespoň soudě i podle našeho streamu a ohlasů v chatu, zaujal zpracováním vody, a to ať už da vody v podobě kaluží, deště, vody, která se rozprostřela stírá v tom mexickém zálivu, samozřejmě do nekonečna, ale i voda, která stýká z nejrůznějších konstrukcí hmm. na té na tý plošině, konec konců to je něco, na co upozorňují samotný vývojáři. A navíc ta voda má i ty další sekundární efekty, protože způsobuje, že třeba kontejnery na palubách těch lodí se můžou pohybovat, takže věci, které vy využíváte jako kryt a věci, které využívají vaši nepřátelé jako kryt, vlastně najednou nejsou tak statický a samotný vývojáři říkají, že díky tomu můžou vznikat nový překvapivý dynamický situace, vy se domníváte, Kijk, ik nog een heen graag. že se bezpečně za něco schováte, ale v důsledku toho silného vlnobytí, pohupování té lodi najednou o ten kryt můžete přijít, nebo naopak využijete tenhle ten efekt ve svůj vlastní prospěch a počkáte si, až nějaký nepřítel mm. o ten svůj kryt tímhle tím způsobem přijde. Inspirovaná ta mise je samozřejmě těma staršíma dílema, nejen původní Modern Warfare 2, ale i Modern Warfare 1. Ano, v řadě těch dílů bychom narazili na podobné situace, podobné místa, podobné výsadky. Po té gameplay ukázce pak nás se ještě krátký povídání, kde vývojáři mluvili třeba o sound designu, vypichovali ho jako něco, kde chtějí učinit nějaký další pokroky a ano důsledně zmínili to, že vlastně ta práce s tím vlnobitím a to chování těch kontejnerů a vůbec těch věcí na té palubě, že to není výsledkem jenom nějakých jako unifikovaných skriptů, který by byly ušitý na míru té konkrétní situaci, ale že skutečně to má být ta, ta vlnobytí, ta voda, která smíká s tou lodí ze strany na stran a v důsledku toho se mají skutečně autenticky... Na základě fyzikálního engineu nějakého... Na základě nějakého fyzikálního engineu posouvat ty kryty a posouvat ty hmm? věci na ty palubě. To, to, znamená, že by to nemělo být třeba pořád stejný. Pořád stejný. Uvidíme, jak to samozřejmě bude vypadat v praxi. Z každý takovýhle upoutávky si člověk dokáže už dneska udělat nějakou představu, ale není to totéž jako to hrát. Hmm. Neříkám, že to bude nějaký revoluční díl, neříkám, že je to něco, co nutně musí oslovit třeba hráči, kteří byli zklamaný vývojem v rámci Call of Duty v posledních letech, ale mám pocit, že ten, kdo Call of Duty má rád, tak to, co včera mohl spatřit, mu pravděpodobně zalichotilo když nic jiného, tak grafika určitě od toho posledního dílu soudě, alespoň podle té konzolové verze, udělala opravdu velký krok upředu. Konec konců samotný využití engineu, využití té nejnovější verze, jeho sdílení napříč těma současnými, ale budoucíma dílama, to je opět něco, co autoři vypíchli a co by mělo komunitu potěšit. Další hru, kterou jsme vybrali do tohoto souhrnu, je Layers of Fears. Slyšíte dobře, množní číslo. A samozřejmě titul, na kterým pracují polští výváři ze studia Bluebird Team. A my jsme o náznacích toho, že se nějaký nový projekt, zasazený do tohle světa, nebo vycházející z značky, že se na něm pracuje. Ty náznaky máme už nějakou dobu. Ostatně loni v září, to bylo myslím poprvé, kdy výváři naznačili, že se chtějí k téhle té značce vrátit, připomenout si ty svoje kořeny, ten bod toho zlomu ve, svý, ve svým fungování a přinést nějakou další hru. A když o tom mluvili loni v září, a pak ještě v jednom náznaku v průběhu těch nadcházejících měsíců, tak se zdálo, že prostě vyvíjejí trojku, nebo možná, nějaký restart. Tak možná jsme nad tím uvažovali. Ale to, co jsme viděli včera, to odhalilo něco trochu jiného. Na první pohled možná něco, co hráče nemuselo úplně potěšit, protože jsme se dozvěděli, že vlastně vzniká remake. A nikoli jenom prvního dílu, ale i druhého dílu a toho doprovodního DLCčka Inheritance. Jenomže, kdybychom řekli, že vzniká remake, tak možná byste si v případě dvou her představili prostě kompilaci dvou titulů, které budou zremakované. Já teda doplním, že běží na Unreal Engine 5, takže je tam nějaký nějaký příslip a, pěkný grafiky a tak nějak byste řekli, no to je docela jako takový OK, 2016 vyšla jednička, 2019 vyšla ta dvojka, tak to nemá úplně smysl dělat nějaký remake, ale dobře, a tak by to mohlo skončit. Ale vývojáři na to šli trochu jinak a vlastně pak v těch doprovodných informacích ujasnili a upřesnili, o co se vlastně jedná, a já musím říct, že to vlastně zní docela lákavě, minimálně pro fanoušky Layers. Protože Layers of Fears je jedna hra, která do sebe skloubí obsah těch dvou titulů i s tím DLCčkem. Výváři mluví o tom, že postavili tu hru od základu znovu, samozřejmě s respektem toho, co se v těch hrách dělo a vlastně se snahou vyprávět ten příběh, který tam byl. Takže jako základ by měl být stejný. Ale dovolili si, díky tomu, že vlastně tu hru takhle dávají dohromady na novém engineu zcela znovu, tak si dovolili do toho sáhnout poměrně razantně. Takže říká, že tam budou nové části příběhu, které tam dřív nebyly a pomůžou vlastně se podívat na ten příběh uh, trochu jinou optikou. Mluví o tom samozřejmě, že tam bude vylepšená grafika, to je jasný. Ale nejenom grafika, i právě fyzika, třeba o který ty se v souvislosti s Call of Duty. Další věc. A co zmiňují jako jednu z velkých předností v souvislosti s tím Unreal Engine 5, tak je ten systém Lumen pro osvětlování těch scén. A to si myslím, že pro hororovou hru, psychologický takovýhle temný horor, je to určitě super. A z těch ukázek, které jsme viděli, zároveň i na těch Screenshotech je prostě vidět, že ta hra světla a stínu by tady skutečně mohla vytvářet nějaký úplně nový situace, na který nebyli zvyklí ani ty hráči, kteří už těma dvěma titulama prošli. Samozřejmě má to oslovit jak veterány, tak noví hráče, to potvrdil Piotr Babion, což je CEO Bluebru, Bru v tiskové zprávě, a vlastně řekl, že zkouší prostě přístup. A tady zase mluvil právě o tom spojení toho obsahu, který možná není tak proskoumaný nebo probádaný, možná s ním nikdo ještě nepřišel, ale oni věří, že to je ten správný způsob, protože. Nechtěli jednoduše dát hráčům trochu vylepšený verze her, který už hráli, přišlo jim to prostě málo a tímhle tím způsobem chtějí oslavit uh, Layers of Fear jako, jako takový. Uh, z těch dalších nějakých funkcí a technologií, na které se můžeme těšit a který přináší sebou uh, dnešní doba, ale taky ten Unreal Engine 5, tak uh, je samozřejmě podpora uh, vysokého rozlišení 4K, uh, samozřejmě podpora HDR a taky ray tracingu, takže i ray tracing by měl být k dispozici uh, pro tuhle záležitost. Odsud ostatně vychází i skutečnost, že. Layers of Fears, alespoň prozatím, nemíří na PlayStation 4 a Xbox One. Je to skutečně projekt, který by měl dorazit v rámci konzolí pouze na tu novou nebo aktuální generaci, ale hra míří i na PC. Vzhledem k tomu, že výváři zachovali ten first-person pohled, tak se vlastně tak jako nabízí ještě uvažovat nad tím, zda třeba nepřijde VR mod, ale o tom teďka výváři žádným způsobem nemluví. Zbývá tedy už jenom říct, že hra zatím nemá pevný datum vydání, bohužel, nicméně míří na příští rok rok 2023. ten trailer, který jste viděl během toho mého povídání, je ještě doplněný těma obrázkem, jak jsem mluvil. Tak na ty se můžete podívat v plném rozlišení u nás na webu a my se budeme těšit, jak to dopadne, jak se vývářům podaří spojit ten příběh těch dvou her v jeden celek. Další hra, která se prezentovala na akci Summer Game Fest, je ještě starší než třeba tenhle ten notebook, ze kterého čtu poznámky a to je co říct, protože ten pochází z poloviny roku 2013 a už tehdy se několik málo let pracovalo na sci-fi hororu Routine, který byl oznámený původně v roce 2012. Dosud jsme se ho nedočkali. Dlouhý roky jsem ho třeba já osobně vyhlížel a věřím, že spousta dalších fanoušků, takových těch analogových retro sci-fi hororů, v tomto případě inspirovaných estetikou 80. let, a teďka se konečně znovu ukázal, aby jeho vývojáři vyvrátili jakýkoliv možný podezření, že ta hra nikdy nevyjde, což je upřímně řečeno něco, čeho jsem se sám začal obávat. Jak už tady padlo, analogový, retro sci-fi, kdy si ta hra hodně byla přirovnávaná k Alien Isolation, protože v té době, kdy byl Alien Isolation aktuální, Jasný. tak vývojáři Routine byli zdaleka nejaktivnější. Je to first person horror, vydáme se na tajuplnou měsíční základnu, která se odmlčela a naším úkolem bude zjistit, co se tam stalo. A ano, všude po chodbách se tam trousí nějací roboti, kteří pravděpodobně budou představovat hrozbu. Autoři říkají, že budou využívat jenom minimalistický had, tak aby nerušili ten náš zážitek, který má být hodně filmový. Jinak, když už tady zmiňuji autory, tak bych měl připomenout, že na této tý hře stále pracuje britský studio Lunar Software Což je přibližně tříčlenný tým, ano, i to je důvodem, proč ten vývoj tak trvá. Byl restartovaný, hru vydává společnost Raw Fury, ale novinkou třeba je, že o soundtrack se nakonec postará Mick Gordon. O hudebním doprovodu se dřív příliš nemluvilo, to v tom přímo, v tom členu autoři žádného hudebníka nemají, dřív jsme slyšeli jenom takový ambientní doprovod k těm nejstarším trailerům, co si vzpomínám, hmm. takže celkem dává smysl, že hledali někoho, kdo se o ten soundtrack postará. Mick Gordon je hvězdou, pokud je o nejen videoherní soundtracky má třeba hudbu ke těm novějším hrám, který vydával i software, mm -hmm. ke hrám od studia Machine Games třeba. Routine míří na PC, Xbox One a Xbox Series, ty konzolové platformy nově potvrzený a ta semi-exkluzivita, to je informace, kterou jsme dosud neměli a hra bude debitovat taky rovnou v Game Passu pořád. Pořád, ale nemá datum vydání. To je takový, no, OK. Pojďme k něčemu, co datum vydání má a co nás taky velice potěšilo na Summer Game Festu. Je to Kalisto Protokol. datum nebylo nově oznámený. Víme, že ta hra vyjde skutečně 2. prosince letošního roku, pokud tedy se nestane nic zlýho. Možná na tomhle místě se sluší jenom tak jako dodat a doplnit, že ano, v těchto z těch jako uplynulých dnech došlo vlastně k upřesnění, že ta hra nemíří pouze na novou generaci konzolí, tedy v rámci konzolí samozřejmě míří na PC, ale že dorazí i na tu předchozí generaci konzolí, což mohlo někoho trochu zaskočit. Teda. Glenn Schofield, zakladatel studia Striking Distance, kde tahle hra vzniká, tak její autor, tak se k tomu nikde nějak nevyjadřoval extra. Nebo já jsem minimálně nic nezaznamenal, tak uvidíme, jestli ještě na tohle to dojde. Každopádně, tady, po té, co jsme viděli trailer na State of Play, tak došlo vlastně na ukázání nové verze toho traileru. Je to jako speciální cut, který má na svědomí přímo Glenn Schoufield, autor té hry. Ale to nebylo to nejzajímavější. To nejzajímavější byl gameplay. Konečně jsme viděli vlastně čistý, nekomentovaný, ne moc dlouhý, ale přesto gameplay téhle hry. Byly to dvě části, slepený k sobě, jenom takovým rychlým střihem. Obě jsou z první poloviny hry podle Glena Scofielda, První část odehrává na ošetřovně, druhá někde ve strojovně. Měli jsme šanci, možnost podívat se na ty nový nepřátelé z řad těch biofágů. Samozřejmě k vidění byly i ty nové brutality, jak to sám Glen Scofield nazývá. To jsou opravdu ty jako gore momenty, kdy skutečně ty nepřátelé tam rozdupáváte, případně ustřelujete části těch těl, takže to tam bylo celkem taky docela dobře vidět. No a v akci byla i nová zbraň, nebo spíš nástroj, který se jmenuje GRIP, a je to nástroj, kterým si můžete přitáhnout nebo ho naopak odhodit kam si. Glenn Schofield říkal například třeba do velkých lopatek nějakého obrovského větráku a ten ty nepřátele úplně rošmelcuje. Je vidět, že skutečně Glenn Schofield, co by autor Dead Space, ten svůj styl, který do Dead Spaceu promítnul, tak velmi výrazně používá i v Kalisto Protokol. Lidi, kteří si neuvědomí, že je to od jednoho člověka, tak samozřejmě píšou, že je to absolutní vykrádačka Dead Spaceu. V tomhle je to maximálně jako vykrádačka v sama sebe, ale Glenn to dřív komentoval tím, že prostě to je jeho styl a takovýmhle způsobem on k tomu přistupuje. Pravda ale je, že tam těch prvků jako společných je opravdu dost. Mm. například, co jsme si mohli všimnout, tak vlastně třeba ukazatel zdraví na krku hlavního hrdiny Kalisto Protokol výrazně a velmi připomíná vlastně znázornění zdraví Izáka Klárka z Dead Space, to na tom nějaký na tom svém obleku, že? Takovou, tu, takovou, tu, linku na zádech, na té na páteři. Pořád se nabízí ta otázka, jak by to tomu hrdinovi pomohlo. Poříkaj, jak, jak, jsem na tom... On neví, že jo, přesně, no jasně. v druhé části toho videa, kde jsme se dostali tedy do nějaký té strojovny, tak navíc na sobě hlavní hrdina Kalisto Protokol měl i takový nějaký jako oblek nebo prostě brnění, když to řeknu, když to řeknu trochu neobratně, který taky vlastně docela připomínalo takový ten uh, těžký oblek Záka Klárka, který měl prostě na sobě včetně mm. helmy, takže i to bylo dost podobný. Ostatně jsme se shodli společně s váma na chatu, že i pohyb toho hlavního hrdiny mm. hodně připomíná právě ten Dead Space a je to i design zbraní. Uh, v té druhé části je vidět něco, co jako vysílá horizontální paprsky, který kraje někomu končetiny. Takže to vypadá jako ten plasma cutter, byť nejme, jestli se dá otáčet, otáčet směr tý toho, toho výstřelu. Takže ano, těch prvků je tam spoustu, ale nutno říct, že prostě Kalisto protokol vypadá fakt skvěle. Myslím, že z těch ukázek musel hráče ohromit. Můžeme se smát řečem o 4A, ale ta hra prostě vypadá technologicky opravdu, opravdu velice dobře. A není to jenom ta grafika, je to i zvuk, jsou to i nejrůznější efekty a ten gore, na kterým si tedy Glenn field zakládá a vlastně tak jako jak budou a to video, aby koukali až do samého konce, protože zatím každá z těch ukázek skončila tím, že ten hlavní hrdina zemřel. Mm -hmm. A tady teda pro uh, skon toho hlavního hrdiny nalezli perfektní, uh, perfektní místo. Je to nějaký generátor nebo nějaký něco, co se velice rychle otáčí. Uh, ono ho to nabere tak nějak omylem během souboje, dostane se mu tam ruka, pak už není schopný to dostat pryč a celý to tělo tam prostě pff, se takhle jako rozbije za uh, gejzíru krve a dalších věcí. Uh, hra vychází uh, 2. prosince, to už jsem říkal, uh, PC. Současná i předchozí generace konzolí. A myslím, že v nadcházejících týdnech a měsících uvidíme víc a víc. Honzovi Modrákovi se to strašně líbilo. mimochodem říkal, no, že jasný, jasný čtyři áčka, jasný ale jo. že hlavně to na něj působí takovým dojmem, jako kdyby někdo, kdo ten tým vede, jen si třeba před tou cestou jako dopřál, jo, než se do té hry odpočinek, vič, Takový jo? odpočinek. Prostě takovou rehabilitaci až rozmítání. Dalo by se říct, prostě v oblasti nápadně připomínající poušť a že se to hodně jako obtisklo do této. Je to tam vidět. no. Já s tím taky souhlasím v zásadě a že lidi, kteří by dřív to šacovali na 8 z 10, tak že se nejspíš mílí, že to, že to půjde vejš. No tak uvidíme, je to Honzův názor, jo? jenom Jasně. jsem ho tady tlumočil, takže prostě nedovolil bych si jako to komentovat. Pojďme dál na další hru Gotham Night. Tady jsme se nedověděli takový množství novinek, nemám tu záplavu detailů, kterým bych vás teďka zasypal, ale video samo o sobě určitě stojí za pozornost, už protože se v duchu těch předchozích klipů autoři rozhodli rozho zaměřit tentokrát na dalšího hrdinu. Blíže nám představili Nightwinga, je to jeden se těch super hrdinů, kteří se teďka mají starat o Gotham poté, co Bruce Wayne zemřel, Bruce Wayne alias Batman, je to tady, spoiler, pozor. Nightwing je bývalý Robin Dick Grayson, jeden z, jako z opravdu dlouholetých souputníků, Batmana, potenciálně jedna z nejzkušenějších postav v tom týmu. Máme možnost na tom videu vidět, že používá třeba kotvičku, ale k dispozici má i takový nějaký speciální raketový kluzák. A jinak platí, že je to jedna z těch čtyř postav, za kterou můžete hrát od začátku až do konce, ať už v singlu, anebo v kooperaci, v tomto případě pro dva hráče, nikoli pro čtyři, to nabídnout Suicide Squad Kill the Justice League, hra na PC. A na nový konzole, když už si zmiňoval ty starý, Ahoj, tady ta ty verze pro PS4 a Xbox One byla před časem zrušená. Stále platí, že bychom se toho titulu měli dočkat 25. října a i z toho, jakým způsobem opět bylo zdůrazněno, že Batman je po smrti, tak no zkrátka a dobře, pokaždý, když to někdo řekne, tak ten způsob, kterým to říká, ta naléhavost ve mně zbuzuje podezření, že vlastně mu vůbec mrtvý nebude. U superhrdinů zůstaneme, u těch živých teda samozřejmě, protože se budeme bavit o Marvel's Midnight Suns. Je to záležitost od vývářů Sphyraxis Games, autorů X.Comu. Tato hra je dlouho představená, ale taky byla odložena. Loni v listopadu došel ten, došla ta zpráva o tom, že hra nedorazí v březnu letošního roku, ale že je odložena až na začátek podzimu. Teďka dostala konečně datum vydání 7. října 2022. Dorazí na PC, obě generace konzolí Xboxu a Playstationu, ale taky na Switch. No a jedná se o tahovou strategii která samozřejmě předkládá v takovém tom podobným X stylu, ale v detailech dost odlišným stylu podobnou hratelnost. Ta je ale založená na těch kartičkách. A ten celý soubojový systém stojí na tom, že máte pro ty vaše hrdiny v této hře ty kartičky a ty používáte. A ty kartičky to byl ten jako základní problém, kvůli kterému na to hráči jako nadávali a vyslovili určitou nedůvěru, protože za kartičkama vidějí free to play a vidějí zatím prostě nepovedený různý kartičkový hry, který napříč, napříč nějakýma uplynulými rukama přišly. Takže vlastně ta kritika byla obrovská. A dokonce v té zprávě o tom odkladu z toho listopadu Lenského roku to vyváři vlastně jako zmínili. Řekli, že jako vnímali tu kritiku, to přijetí a že se samozřejmě snaží, aby ta hra byla dobrá. No a tak teďka se nás snaží nalákat, čili ukázali nový video a to video bylo zaměřené na postavy. Ty, který v té hře budete moci rekrutovat v takovém tom hubu a vlastně vyrážet s nima na ty, na ty souboje. My jsme už věděli nebo slyšeli o řadě zajímavých postav, jako je Blade, jako je například Ghost Rider, samozřejmě se o Iron Manovi a dalších postavách, ale teďka jsme se dozvěděli, že v Midnight Suns bude i Venom, což si myslím, že i díky teďka aktuálním filmům celkem populární postava, ale ještě populárnější je určitě Spidey. Spider-Man tam bude taky k dispozici a Jerkovi Jirkovi už se to zdálo během toho přenosu, ale teď já ano, musím potvrdit Spider-Mana, mluví stejný Daber, který mluvil Spider-Mana ve hrách od Insomnia Games, takže vlastně dochází k nějakému jako, vytvoření univerza jednotného, což je docela příjemný. Na rámec samozřejmě samozřejmě těch dvou a těch, který já jsem ještě zmiňoval, jako byl ten Ghost Rider nebo Blade, tak samozřejmě třeba Wolverine, Magic, a v závěru toho videa jsme viděli, že ta úhlavní nepřátel, nepřítelka, nepřátelka, ta paní Lilith, paní démonů, matka démonů, tak ona jako působí na některých z těch hrdinů nějakou svou silou a viděli jsme takový jako padlý verze, padlý verze mm. nebo nějaký zlý verze Sabertootha, Scarlet Witch a taky Halka. Ten tam byl úplně na konci, v takové jako potitulkový scéně tohle mm. toho, z toho traileru. Nějak ta samotná hra se pak ještě prezentovala dál, mimo Summer Game Fest a například Game Informa přinesl si asi 20-minutový gameplay video. Takže pokud vás zajímá, jak se vlastně ta hra hraje, tak tam můžete ve 20 minutách vidět celý ten systém těch kartiček, to, jak vlastně je to teda tahový, takže vy vybíráte, jaký ty útoky ty vaše dané postavy použijou. A ten ultimátní cíl v této hře je porazit tu matku démonů. Nebudete jí ale se snažit porazit pouze za přítomnosti těch známých superhrdinů ze světa Marvelu, ale vy jste úplně nová postava, Hunter, buď syn nebo dcera, to je podle vás té matky démonů. Vy jakožto potom Týhle ty tý babizny, tak máte jediný tu schopnost jí skutečně setnout a, a poslat někam na věčný spánek, takže vy budete ty vaše superhrdiny brát jako kámoše do těch soubojů a mimo ty souboje se v tom hubu, v takovém opatství, tak se s nimi tam budete zpřátelovat a bude tam i nějaká jako taková příběhová linie mimo, která bude na vás vždycky na budování toho vztahu s těma konkrétníma postavama. Já bych tomu dal šanci, jsou to lidi od Firaxisu, ty vědí, jak dělat tahové strategie, to spojování s XCOMem je jako nešťastný, protože ta hra nebude jako XCOM v mnoha ohledech, máš superhrdiny, nikoli vojáky, který jsou křehký a umírají, takže to bude jiný, ale já bych tomu dal šanci, byť chápu, že to možná není to, co byste očekávali od nějaký superhrdinský hry tříáčkový. Na akci State of Play jsme viděli Street Fighter 6 nový pokračování této slavné bojovkové série, a znovu se tato hra předvedla i na Summer Game Festu. Tentokrát videem, který představuje souboj víc přímo z té hratelnosti. Ten aktuální trailer gameplay byl zaměřený na jednu z těch nejznámějších postav na Gaila. Autoři lákají, že pochopitelně předvede přímo v souboji řadu těch svých slavných, ikonických, signifikantních pohybů ale přibudou i nějaký nový, přímo ve videu bylo k vidění třeba Sonic Boom nebo Flash Kick. E, fanoušky taky zaujalo jeho oblečení. Co e, měl na sobě? No vypadá to na takový džínový overall. Aha, no, jak se v tom čurá. Ta to nevím, to, to nebylo součástí okay. informací, které jsme obdrželi, ale je možný, že se dovíme, jak Gail v tomto džinovém overalu čůra už na nadcházející akci Capcom Showcase, protože je skoro s jistotou, že se Street Fighter 6 objeví i na této prezentaci. Nevím, jestli řeč bude přímo o Gailovi a přímo o čůrání, ale určitě. Tato bojovka přijde ještě na přetřes. Pořád platí. Jenom to obecné konstatování a lákání, že se dočkáme v příštím roce, přesnější termín neznáme. Hmm. Další hra, kterou jsme vybrali, je hra Witchfire od polského studia Astronauts. To jsou veteráni, kteří dřív pracovali třeba v People Can Fly, a oni ukázali další nové záběry po docela dlouhé době ze svojí Dark Fantasy střílečky v duchu Painkillera. Tahle hra byla oznámena už v roce 2017, možná ní tak stará jako tady Jirku v Notebook, ale přesto už to pár let je, takže se na ní pracuje. Pracuje chvíli, možná vypadalo, že se na ní nepracuje, ale teď je teda vidět, že už se tedy konečně blíží a skutečně na konci letošního roku nebo v tom posledním čtvrtletí bychom si měli dočkat zveření nebo, nebo zpřístupnění early accessu. Nebude to ještě ta plná verze, ale už tedy nějaká možnost si to zahrát. No a to video si myslím hovoří uh, samo za sebe zdaleka nejlíp, uh, tak jako ho sledujete. Toho Painkillera to připomíná velice, protože je to fakt takový ten přesný styl, to ty dark fantasy, takový trochu jako over the top zbraně, tam jsme dělali v akci uh, samozřejmě nějaký cold, to je, to je jedna z věcí, ale uh, taky bude tam spožděna nějakou magii uh, na ty na ty nepřátelé, který tam, který tam kolem vás jsou. Uh, je to pravda, trochu odklon vývojářů Astronauts uh, od svojí předchozí produkce, jsou to autoři uh, the Vanishing of E, Ethan Carter, což je tak trochu jiná hra, než tady Witchfire nebo nějaký uh, klon či napodobení na Painkillera, ale sami vývojáři v rozhovoru nebo k takým vyjádření krátkým teďka k Summer Game Festu řekli, že si z toho lidi nemají nic dělat, že prostě pro ně je tohle úplně vysněný projekt a že jako návrat k tomu vlastně, co jako většina těch lidí v tom týmu dělala právě v People Can Fly uh, a nebyl to jen Painkiller, byl to třeba i Bulletstorm, tak uh, prostě jako jejich DNA, řekněme. Hmm. Takže uh, je to spíš uh, ten Ethan Carter, který byl trochu jiný, uh, než to, co bychom měli očekávat. Ta hra vzniká na Unreal Engineu, ale čtyřce, c nikoli v 5 to výváři trochu brzdějí to očekávání, ale přesto využívají například tu fotogrametrickou technologii, kterou použili v Carter, to znamená, že vlastně skenují skutečné předměty, dávají do té hry jako nějaké asety, samozřejmě upravou, tak aby to sedělo do toho žánrového zasazení, takže to je celkem fajn. A taky padly zmínky o tom, že by ta hra měla mít skutečně nějaký roguelite element, takže dost pravděpodobný, že opravdu budete umírat a zase se rodit v nějakých lokacích. Možná to nebude tak drsný jako roguelike, ale přesto by tam tenhle ten element měl být. Tak uvidíme, hra zatím v tuhle chvíli míří pouze na PC, konzolové verze nejsou oznámený, ale na PC je to aspoň s tím i Epic Game Store, takže by to mít možnost volby. Další na přetřes přijde Flashback 2. Je to skutečně takový flashback do minulosti, protože o této hře se mluví 30 let od vydání jedničky, ta vyšla v roce 1992. Tentokrát jsme se dočkali nového teaseru, protože oznámení samo o sobě nebylo nový. Už jsme nějakou ano. dobu věděli, že Flashback 2 vzniká. Navíc to video, které jsme se dočkali, je skutečně hodně Stylizovaný, takže vlastně z té hry toho až tak moc neukazuje, přestože tam na pozadí běží nejrůznější gameplay záběry, tak jsou nalepený na různé objekty takto jako, jako zmutovaný a prostě zvláštně nasvícený jedná se samozřejmě o pokračování slavný cinematický akční plošinovky, hru vydává společnost Microids a pracuje se na ní přímo v interním studiu Microids Studio Lion, Leon, pardon, Lion. Lion. mám taky dost, to den ve Francii. Pokud je o to kam se vydáme, tak navštívíme lokace z původní hry, jako je Neo Washington nebo džungle, ale vydáme se i na nový místa, jako je Neo Tokyo, nebo nějaká tajuplná vesmírná stanice. Na tomto pokračování dokonce pracují někteří důležití autoři toho originálu, což pochopitelně fanoušky potěšilo a hry se dočkáme ještě letos konkrétně na PC, P4, PS5, Xboxu One a Xbox Series a pokud počkáte do příštího roku, tak si můžete zahrát Flashback 2 i na Switch. Pořád platí, že je to trochu zvláštní, že je to přímý pokračování, protože toho jsme se ve skutečnosti dočkali už v roce 1995, kdy vyšel Fate to Black. Navíc ta jednička se dočkala několika vylepšených verzí a reedicí a vznikala i verze pro Game Boy Advance, která taky měla co by trojka vlastně navazovat na to, co už se v těch předchozích hrách stalo. Teď ovšem autoři říkají, tohle je to skutečný pokračování ten přímý následovník flashbacku jedničky. Teďka tady máme takový jeden velký vtip, ale rozhodl jsem se to zařadit, protože to zbudilo určitou pozornost. Bavit se budeme o Goat simulátoru Tři, ano, tři, k tomu se taky ještě dostaneme. Uh, ano, vzniká pokračování Go Simulatoru z roku 2014. To je věc, která musela hráče překvapit, ale co bylo ještě překvapivější, je to, že Jeff Keely to uváděl, jakože to konečně tady. Prostě to, na co hráči čekali. Uh, pokračování, který bylo dlouho ve vývoji. Něco, co prostě jsme chtěli vidět. A najednou se začal odvíjet trailer, který náramně připomínal uh, úvodní trailer nebo oznamovací trailer hry Dead Island. Uh, pardon, uh, Dead jo. Island bylo 2014, ano, Dead, no, Dead Island 2 2014, ale Goat Simulator bylo 2016, to, to jsem pomíchal. ale tohle toho, to, co jsem začalo odvíjet prostě v rámci tohohle toho Goat uh, tak vypadalo jako, že sledujeme prostě Dead Island 2, ale ne příliš dlouho, protože ta grafika ani zdáleně neodpovídala uh, tomu CGI pěknému videu, ve kterém ten chlapík běží po té venice a za ním se odehrává zombie apokalypsa. Tady je ta grafika už přímo ze hry a za pánem se odehrává nikoliv zombie apokalypsa, ale uh, kozo apokalypsa a on si toho velice rychle všimne, a když šlápne do hovínka. A je to pravděpodobně ufonský hovínko mimochodem. Uh, takže tímhle tím způsobem uh, bylo oznámeno Go Simulator 3 od Coffee Stain. Samozřejmě ta spojnice tam je, uh, protože na uh, Dead Island 2 pracuje studio Denbuster a Coffee Stain je do toho vývoje rovněž uh, zapojeno. Takže a má to stejný majitel, stejný Embracer, ten Přesně. vlastní obě tyhle společnosti takže, a obě ty společnosti Tak, takže, takže, tam ten spojovník je jasný, čili tady nedošlo k žádný krádeži konceptu, ale bylo to prostě vtip. No a ta samotná hra uh, se dočkala samozřejmě nějaký jako tiskový zprávy, která je taková dost jako kozí, řekněme, taková dost jako vtipná. Uh, tato Tahle hra vyjde už na podzim letos, takže už je téměř hotová. Uh, míří na PC, na starou a novou generaci PlayStationu i Xboxu. A říká, že od vydání Go Simulatoru jim bylo jasný, že ta hra plně nevystihuje podstatu toho, co to je stát se kozou. Takže pro několik posledních let hodně googlovali a pak na to přišli. A to se zmotňuje tady v GOU Simulátoru 3. Nutný říct, že nikdy nevyšla dvojka, takže to je součást taky toho vtipu. Říkají, že GOU Simulátor 3 bude tou nejlepší kozí záležitostí. Sami se tak jako ptají, myslíte, že stojí za vaše peníze? No, kdo ví, budete toho nákupu litovat? Pravděpodobně jo. Nicméně ta hra prostě bude jako ta jednička. To znamená, Velký svět otevřený, konkrétně Ostrov San Angora, budete hrát za kozu jménem Pilgor můžete v tom světě se pohybovat sami, uh -huh. uh, dělat prostě blbosti, hledat tajemství, nebo jenom prostě ničit věci, jak říkají vývojáři. Uh, celý je to postavený od nuly, od základu, takže úplně nová hra, jak vlastně technologicky by neměla mít, příliš společného s tou jedničkou. Čekají vás přírodní katastrofy, tajný výřecí společenství, uh, budete moci dělat trojskoky s vaší kozou a taky tady bude multiplayer pro čtyři hráče, kteří si budou moci užít sedm miniher. Uh, smyslem je vytvářet chaos, uh, používat ale taky třeba elementy, jako je oheň, elektřina, nebo právě ty vetřelčí hovínka k něčemu, nevím, k čemu budou sloužit. Takže budete moci spojovat prostě tyhle ty elementy a dělat ještě větší bordel. A taky si budete moci tu kozu plně customizovat, upravit. Můžete měnit hlavu, záda, nohy, tělo, taky rohy, srast a vybírat až z 300 částí ve kterých si tu kozu můžete takhle jako sestavit. Takže jako vtip bych řekl docela dobrý, uvidíme, jestli to bude dobrá hra, ale myslím, že spíš nebude. <laughs> Koza by sice byla pěkný zvířátko na závěr, my jsme se ale přece jenom rozhodli ještě jeden titul přidat a myslím si, že to docela dobře odpovídá té celkový nabídce, protože se zdálo, že vědecko-fantastické hry jsou nějak na vrcholu popularity, spousta jo. her uh, jde zařadit do žánru sci-fi a to je i právě ten poslední titul v rámci tohohle toho našeho výběru. Jmenuje se Fort, Silo, Sol, Sol, Fort Solis, pardon, Fort Silost. <laughs> to je hra, kterou budu dělat já, až tady skončím. Fort Solis, omlouvám se autorům, je to thriller, který hráče zavede na Mars od úplně nového studia, který trošku překvapivě nepřišli přímo na místo představit jeho vývojáři, jeho autoři, ale jeho dabéři, Troy Baker a Roger Clark. No jo. To jsou samozřejmě populární herci na dabéři, kteří promlouvali v mnoha různých známých a oblíbených hrách a byli to oni, komu připadla ta čest o této hře mluvit, i když s ohledem na to, že se zatím nerozhodlo jí studio plně demaskovat a s ohledem na to, jaká je jejich role u tohoto projektu, tak nebyli právě příliš konkrétní, mm. pokud je o tu samotnou hratelnost, takže jsme si museli ještě dodatečně posloužit nějakýma informacemi, které se objevily například na Steamu. V základu toho příběhu by měla být kolonizace Marsu, během který se něco prostě nepříjemně a ošklivě zvrtne, jak to tak bývá. Jedná se o singleplayerový titul, který budeme sledovat z perspektivy třetí osoby. Máme činit v průběhu celé hry rozhodnutí, které mají mít skutečné následky. A pokud jde o ty autory, tak na titulu pracuje nový evropský tým, který se jmenuje Fallen Leaf a zároveň jim pomáhá další tým Black Dracker Games. Hra zatím míří pouze na PC, konzolové verze nebyly oznámeny, uvidíme, kdy se jí dočkáme. Já ale myslím, že to bude chtít co nejdřív doplnit nějaký další informace. Hmm. Nechci říct, že působí jako generický sci-fi, jinak bychom se tady o ní nebavili, ale ty informace, které momentálně máme k dispozici, nejsou dost zvláštní nebo specifický na to, aby bylo možné v tuhle chvíli Ford Solist snadno odlišit o nějakých jiných podobných projektů. No a to je všechno v rámci povídání o Summer Game Festu. Jak jsem ale říkal na začátku, nejsou to všechny hry, které tam byly. Vybrali jsme to, co nám přišlo zajímavé a taky zároveň, aby to nebylo příliš dlouhý, aby se na to mohli podívat, pokud jste třeba nesledovali ten záznam a taky, aby to možná nebylo dlouhý jako ten záznam. Taky to, to byl taky takový jako, uh, bod, který jsme chtěli a už nám to v minulých letech někdy podařilo. Právě. skoro v rozsahu <laughs> ano, v živáku. Takže na zbytek se mrkněte určitě na webu. Uh, jak říkám, tam ty videa jsou, případně samozřejmě to určitě dohledáte sami. Myslím si, že to byla povedená akce. Myslím si, že to bylo bylo fajn, samozřejmě pokud prostě jste čekali jenom ty největší pecky, tak jste se dočkali na začátku a trochu na konci tam to bylo zkažený samozřejmě tím, tím unikem Last of Us, ale přesto si myslím, že to bylo celkem, celkem fajn a my vás budeme v nadcházejících dnech podobným obvyklým a vhodným způsobem zprávovat o tom, co se děje dál. Tak u dalšího videa, brzy na viděnou. Ahoj.